Voxa a se mnou to je Maxík. Čus. A dneska jsme si pro vás připravili 9 nebo 10, já už se nepamatuju, faktů o nás. Faktů o nás. Co Tak o nás první. nevíte? No, co o nás nevíte, První fakt je o tom, jak jsme se poznali, takže nás jako seznámili ve školce. Už je to 8 let se No, 8 let, nám je 11, mě, tobě je 12. no, tak 8 furt jako by dá se říct. No tak Nějak tak 7, 8, tak. nevíme přesně jak. No, tak, třetí fakt, jo, co byl ten třetí fakt? Třetí fakt. Jo, tak, co máme rádi za naše nejoblíbenější zvířata? Tak já mám... Ne, který máme, ale který jsme chtěli. Já to prostě nevím. Tak. Já mám nejradši psy, prostě. Já taky mám nejradši psy, ale nemám psa. Tak, čtvrtý, jaký máte zvířata? Já mám morče, kočku a šneka africkýho. Ty máš neko. Jo, africký, ten je asi takhle velký. Kde ho máš? Tam dole, no. Tak já mám psa a mám chameleona. A tak pátý, naše nejoblíbenější pití. Jo. No, tak to bude těžký, asi kola. A tady to. Jako minerálka, jako tak to je ten, jako minerálka, tak to je pro linie citron. Saguáru máme ráda. No, citron. A ještě ten, jako, tak to je jako, já nevím, kofla mě chutná všechno. Já ani nevidím rozdíl mezi koflou a kolou. Že jo, že tam něco. Já tam nic nevidím. Jako něco tam jako když tak tam takhle. A takhle, tak to poznám, jako. Chuť tak trochu, chuť je tam trochu. Jo, jdeme k dalšímu faktu. Chuť je tam trochu jiná. No, tak, pátý fakt. Jaký máme Pátý fakt, ty jsme na teď měli pátý fakt. Ne, to byl čtvrtý. Pátý. Jak se jmenuje na pravýma jménama? Vyjmenujeme všechny. Já jsem Martin. Já jsem Lukáš. Donut je David. To už víte. No to víte. Jak frsnul na Ta zeď je ty vole, Davide. ta zeď je furt od toho, od té stráčky. Jo, furt tam nevěděl, jak bylo tam mlíko. Tak, sedmý fakt. Tyjo, co to bylo za sedmý? Dobré, Co máme rádi za jídlo? no tak, to nejradši asi kuřecí říze. Jako záleží jako oběd, svačina a to, jako, tak třeba. Tak jako svačině, ne k snídaní mám asi nejradši takový to klasický chleba s máslem. No prostě kakao a donutky třeba nebo se. No. Tak k obědu, ty. To mám nejradši kuřecí říze z každý. Já asi ten, to knedlo. Nebo Nebo vrabecký ten. Co by nikdy neměl. Vrabecký, moravský vrabec. S tím kinutým, tím, ty co s tím hejbeš? S kinutým, počkej, jak se jmenuje, bramborový knedlík. Ty má hodně no. No jo, taky jsem si říkal. Tak, to bychom mohli říct dál. No, já si nepamatuju. Devátý. Fakt. Jak nám to jde ve škole. No, tak ty se radši neozývají. Takový nejhorší asi je Robin nebo Kačka. To jsou naše jako, spolužáci. to je nejhorší ze školy, jako ze třídy, tyhle, tak to je Robajs. Robin toho. Jo, toho radši nechci to znát. Jo, toho. Ale jako já nechci jako urážet, jo, ale jo, máma je po 8 operacích a vypadá jak nějaká krýsa, ale nic proti, prostě. Ona furt, já jako si z ní dělal sradu jako každý z Robina. Furt jako třeba mi po sobě hážem malou kuličkama, já vždycky hážu po něj. A vždycky to praskne doma mám, já byla se mě doutí. Martine, ty to mýho Robina, nenecháš být. Tak bude se kecmazet. Nebo vždycky jednou šla pro něj hned do školy, ne? Jako ona čekala před školou. A ona řečela na Robina. Robo, poběž! Robo to počul. Robo. Pádno, že na tebe No, zvala. Kačka. Jednou na něj, že my jsme šli normálně po Jo, jako my jsme šli koupit, když jsme měli mezičas před odpoledkou. A ona tak šla, začala řvát na Martina. No a ona. Tyjo, Martine! Ty A parchante. potom jak jsem se na ní otočila. Tak jako, že jsem mám otočit, takovou spirálu udělala. To bylo náhodou dobrý, jako... A zlámala si tak. To bylo vypadat asi nějak takhle. Počkej, nasadím. Počkej, pojď sem. Máš tak, pojď sem tak nešla. Já si tvojí. Teda spojil. Pojď už. Počkej, co on měl vždycky nějaký nůž. Tohle bude ještě. To prdá,
sama mluvíš. Aby tohle video nebylo obyčejný, teď mám můj hezký krásný duš, což je hodně pěkné. To je zeštrapné jak... Musíme udělat 10. fakt. Víš to teď řeč. Jaký byl ty jako bílkanu chtěl. Ty jako propíchnu. Já tam nevidím. Jak se to sundaj? Tak bych mohl. Jsem odhalen. Jsi šťastný, když jsme už natočili. Jak je nejfake, tak já jsem nejmín fake. Poslední fakt. Jaký? Co máte nejradši za filmy? Hry? Jo, vlastně už vím, co jsme. 9. fakt, co máme nejradši za hru. A to bude 11 faktů. No takhle 11, já nevím už. Na tom siky cmazit. Já mám asi nejradši sérii Far Cry. Ale Záleží na co. Počkej, vyjmenujeme, co máš rád na Xboxu. na Xbox to mám nejradši Far Cry 3, Far Cry 4 a Resident Evil a Dead Island a ještě mám tady Jednu hru! Jednu hru, já řeknu všechny. Tak jednu hru. Tak zjaspoň. Far Cry 3 a Far Cry 4. Tak, moje, já mám PlayStation 3, já nemám Xboxy, ale tak to je Battlefield 4 a GTAčko. Battlefield. To je dobrý náhodou. Ne, jsi řekl Battlefield. Ne, já řekl Battlefield. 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 Tak na počítač. Jo, tak co tam hrajou, tak to můžeš i klidně Na- tři řekneme. Jo, já mám Takže, já začínám. Já to budu. Děkuji, ty jo. Tak, to jsme trošku. Tak, co ty s tím? Já jsem slavnější. Tak necháme to. Počkej, 10. fakt, nebo jaký to byl? Jo, to je furt ten. Ještě než- Na počítač nejoblíbenější, takže moje je Fallout 3, Rimworld a ty, co tam ještě hraju? Counter, to jsou... Já mám jenom tyhle dvě, jako. Rimworld já ho budu hrát, já ho jako znám, ale jako nehraju ho vůbec, takže ho vůbec neumím, jsem v tom lempl, ale naučil mě brácha. Takže teď já mám rád Mafii 1, Mafii 2 a asi mám rád hororové hry, tak Amnezii, tak a tady ty, já mám jich víc, ale tak OK. A ještě chci něco zmínit, Hotline. že on si nevymýšlí svůj věk, je mu vážně 11. No to. A David je zase taky moc tlusý, můj. Vypadá na půl. Jsi špekama na 4, to tam. teď ještě jeden fakt, Žádný, že to bonzneš, má mě, Davide. ještě jeden fakt. A to je ten oblíbený film, to máš nejradši na A film. ty krás, já mám sérii scary movie asi leda tak. Paranormal Activity 2 a 1 a všechny scary movie. Kromě 1. Já ji viděl několikrát, takže už je pro mě trapná. Mně se to všechny dobrý. No. Ale já mám rád Hvězdný války. Jo, ty jsou taky dobré, ale jako nejlepší. Hvězdný války jsou Já mám rád prostě komedie, mám nejradši. Paranormal 2. No to si prostě podívej, to je úplně luxus. A Krásný. zvlášť, mám rád za filmy, mám rád Scott Pilgrim proti zbytku světa. To mám i komiksy, ten film prostě miluji a ty komiksy taky. To je ono? Jo. Počkej, já ukážu nějakou fotku. 6 to by nejlepší. Taký samuraj. Hodina slávy, ty můžete vidět. Hodinu slávy, počkej, to se to jde vidět, takhle. Doporučuji. Jde to vidět, počkej, zvednu tu. Počkej, no to je vidět, počkej, přenesu takhle sem. Tak takhle to jde vidět, tak. Vidíte tady, jak se to jmenuje? Scott Pilgrim, tady 6. Scott Pilgrim, ty vole. Je to samý, ježiš. Není. Jo, to tam vrátím. Tak. Tak, dobrý, drží, tak. Povídej dál. Ještě jeden fakt. Poslední fakt. A co Dishodreed, tady nějaký Dishodreed. Taky dobrá hra, ale jako není to nejoblíbenější. Poslední fakt. Co máme nejradši za seriál? To je jako filmy, ale seriál jeden. To si jako... Co máš nejradši za seriál? Ty máš nejradši. Myslím, neboj, to bylo jenom takhle na pusínku jsem ušla. Tvůj nejoblíbenější seriál. To asi Simpsony. Já Doctor Who. No tak, ty má milion v těch. Jo, kolik má on těch je? 100, ne jich je?
Čeho? Jeho dílu. Ona funguje! Jo, myslím 500. A každý má 2 hodiny. Nemá, jenom, ještě myslím, že ani jeden díl neměl 2 hodiny. 40 minut má každý. Tak a chtěli bychom vás po vás, abyste nám do komentářů psali něco, co byste o nás chtěli vědět. A taky, a ještě jsem se, a taky mám nejradši v sérii Harry Potter za film. Harry Potter. No, takže bychom rádi byli, kdybyste nám tam furt něco psali a furt bychom pokračovali. Budeme pokračovat určitě, ale musíte nám taky poslat nějaké ty otázky. To stejně nikdy to. Posílejte. To schytáte. Natočíme, jestli tomu se dá. Jako mokřel! No, už nefunguje. Pojďme. Ne, ty vole. Double kill. Když jsem zabil jednoho. Sorry, a taky to nebude ask, ale bude to možná tak na půl ask, ale posílejte otázky pod video. Napište. Do komentu. By někdo nevěděl. Taky myslím, že to mě už nebaví život. Počkej, ještě bychom mohli dát jako na mobil, jaká nás se vybaví hra. No, jako... na mobil není žádná zábavná hra. Tak jako na Androida prostě. Jako třeba na 8, myslím. No tak. Tupou. Tady tu to pozraješ? Ne, my hraje máma. Ona ji fakt hraje, jo? Někdy jako. Tak tohle video bylo. Takže se s vámi už rozloučíme. Ahoj, čusák! Ahoj! Jo, tak bylo kopírácky. Dívejte, jaký má takhle. Ty ono to nefunguje. Ale takhle. Ráda se líčím. 8 faktů o mně. 8 faktů o mně. Počkej, jsme ne. Hana Pintlová. Nedávejte jí odběr, hlavně ne. Ne, dislike. Takhle tady klikněte, takhle. To se mi nelíbí, jo. Tady se to kliká, kdyby něco. A něco ukážu ještě, no, takový kousek. Elča Prok. Doufám, že se na to nebude dívat. Já jsme to začali 12 minut. Jsme něco tam psát. Elča Prokop. Hele, co tam je? To je Helča. Tam je Helču. Tam není. Ty, co to je? A smaž to H. Tak Já tam napsali Helča Prokopová. Tak tady je ona, taková cíťánka. A je tady vidíte. Tam nejde nic vidět, ne. Video se jmenuje 10 faktů o mě. Nezájem. Moje první video. Povídání o ve škole. Na to se podívejte. U nového videa a je to vlastně video o tom, že tak před pár minutama jsem přišla ze školy. Strašně zajímavý. Strašný povídání o škole. Učebnice k něco. No tyjo, ty jsi drsná. Do komentářů mi napište, jaký jste měli vy den ve škole. Kdybych to napsal, tak máš ten samý, co já. Jo. Chodí s námi do třídy tady ta babka. No to fant. Já mám si srandu. Není to babka. Kežby. Někdo mi psal do komentáře, že jsem... Co kecá? Nikdo jí tam nepsal. Tady píše Valina, to je její sestřenka. Nebo něco. Počkej, podíváme se do všech, co psali tady. Že čau, já si Tak vítám si u nového čau, videa. já tě vítám. A toto video se jmenuje 10 faktů o mě. Tady takový obrázek. Kdo je Vyhlášený na tvém účtu, jo. jsem? Elča. Už to vypni, už je Počkej. Ještě tady moje první video, co tam bude za video? Ahoj, já vás vítám. To je doma. To je drsná. Počkej. Ty vole, Elino. Prvního videa. Jako blbé kopíruješ Kristinu a ani tě není slyšet. Eli, promiň, ale fakt, jak říká Dan, kopíruješ Kristinu. Jde, ale příště mluv víc nahlas, jak u Honzy slyším, tak tam tak akorát hovno, zkus to příště nějak vylepšit. Takže my se s vámi už učíme. Takhle, dislajčík, počkej, musíme najít tamto, počkej, o čem tam vlastně povídá. Mám barevnou šišku, redheadka zase. Ahoj, já ti vítám u Ahoj! Zdar. A fialovou jako má dáme hru za kdo by. nový video bude. Tohle to je Petra. Je Petra. Myslím, jo. Když tady pod našimi videama. Info. To vypni, už je to dlouhý. Tak počkat, ještě tady se podíváme. Já ti vítám u nového videa. Fuj. Pardon, že nebylo tak dlouho video na táboře a... Lol, pojďme. To je jeden Dan Druďajs a on ji fakt miluje, nebo co? No. Tak já si ušel, tady to zatípnem, takhle. Ty Vojtěch je.
Takže my se s váma už loučíme. Takže. Čaues! Buď ticho! Čaues. Čaue. To nejde vidět, víš? Čaues. He. He.